Každopádně bych vás tady chtěl za obec Pluhůvžďár přivítat, protože hlavním tím gestorem prostě je obec Pluhůvžďár, zastupitelstvo obce Pluhůvžďár, který vlastně umožnili udělat takovou toto parádní akci a umožnili hlavně, co si myslím, že je důležitý, místním lidem ze všech našich 8 místních částí umožnili, aby tady předvedli svoje umění, svoje řemeslo, aby tady prostě dělali svařáky, punče, bramboráky, předvedli to, co umí a co o nich ani my z okolních vesnic kolikrát nevíme. Takže já bych chtěl dopřát, aby se dobře bavili, aby to bylo krásné. Štědrej večer nastal, koledy přichystal, koledy přichystal. Čí se boje? Půjdem spolu do Betléma, dudaj, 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 na Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Janku, napíš dálku, durdaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Kubo, na tu cvasu, durdaj, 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 da. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. My jsme kotě, špátně v potě, podle potě, nechat a nechali to, co kotě poví. Jediným pohledem to my ani slovy to vědět nesvede. Věř, že potě, co spí v potě, to tě potě, to tě potěší. Kluci a děvčata, věstujte koťata, země je plodá a místa je půdost. Kotě je solidní, nervy vám uklidní, nebuďte nedlídní a ve vás přejde slost. Kluci a děvčata,
je svůj tak kokatá, země je kulatá a místa je plná. Čas se krásně střebá, začni s ním nechvět. Nebo vy, abyste ohodnotili prostě, který z těch děcek je nejhezčí, z těch masek, a ty obdarujeme. Obdarujeme asi i ostatní, protože jsme hodní. Karenka s Monikou, no jasně pána manží, pára manží už nevětší, to všechno byly holky, z naší školky jsem začí. A pouští máma Standu Hloška, kde to dneska byl.